Na tohle jsme všichni asi čekali. Test odolnosti nových skládaček od Samsungu. A nedopadlo vůbec špatně. Taky si dnes ještě řekneme, že si u nás můžete koupit novinku od HTC. Jo, samá překvapení. Vítejte u M News. Partnerem pořadu je mobil Pohotovost, kde si můžete exkluzivně předobědnat nejlepší elektrokoloběžky kábo. Překvapením týdne se stává Galaxy Z Fold 3 od Samsungu, který prošel testem odolnosti známého youtubera Rick Everything výrazně lépe, než bych původně očekával. Test sice neřešil voděodolnost, ale došlo na písek, poškrábání displeje i snahu telefon zlomit. Nejhůře vychází krycí folie displeje, která přitom měla být o 80% odolnější než dříve. Přežije sice používání pera S Pen, ale stále ji lze poškrábat i pouhým nechtem. Na druhou stranu se telefon popasoval se s prškou písku a dokonce přežil i snahu o zlomení v otevřeném stavu. A to není vůbec špatné. HTC? Pamatujete si někdo ještě HTC? Samozřejmě, že pamatujete, dělám si legraci. Ale už je to docela dlouho, co se tenhle tajvanský výrobce stáhl na svůj domácí trh a v Evropě jsme si jejich telefony tak nějak odvykli výdat. To by se ale zdánlivě mohlo změnit. Alespoň to naznačuje HTC Desire 21 Pro. Velmi slušně vybavený model nižší střední třídy, který se objevil v nabídce CZC. To samozřejmě nemusí vůbec nic znamenat, ale je to zajímavá zpráva. Co pro vás vlastně HTC znamená? Je už mrtvé? Nebo byste ho rádi přivítali zpátky? Již dlouho jsem neslyšel naříkání o tom, jak jsou ty telefony dneska moc veliké. Tak to zkusme znovu. Co říkáte? Chystaný telefon Honor X20 Max by údajně měl nabídnout samozřejmě solidní výkon, velkou 6000 mAh baterii, ale hlavně obří 7,2 palcový displej. Bližší informace zatím o telefonu nemáme, ale řekl bych, že i tohle docela stačí. A jaká velikost displeje vlastně vyhovuje vám? Windows 11 vstupují do fáze ostrého vydání a konkrétní datum byl stanoven na 5. října. To znamená, že od tohoto dne se postupně začne uživatelům nabízet možnost aktualizace. Začnou se prodávat počítače s Windows 11 a v prodeji se objeví i sám systém. Přechod však bude trvat měsíce a rozhodně není kam spěchat, protože podpora systému Windows 10 byla stanovena až do 14. října 2025. Tyto a další novinky samozřejmě najdete na mobilenet.cz, ale mě teďka bude zajímat, co říkáte na to HTC anebo nebo velikost displeje od Honoru. Pokud by vás zajímalo, kolik tuku má v těle Jany, tak určitě mrkněte na první video. No a jinak vám musím doporučit recenzi krásného kousku od Realme, který se tady sice neprodává, ale kdo ví. Tak zase za týden, mějte se hezky.